a jsem se dobře vyspal. Včera to byla divoká noc. Půjdu ven, protože... nechce se mi to vysvětlovat mámě. A škola, tu kašlu na to. Musím si vzít nějaký jídlo, mám hlad. Podívám se, co tady mám. Cože? Předvolání? Předvolání, co tam píše. Cože? Byl jsi předvolán z důkazu žhářství na starostově domě k soudu? Cože? To já nebyl. Jestli se nedostavím do 15 minut, tak mě zavřou do basy. Měl bych jít. Předvolání, ale dí to se mnou páchal ještě jeden chuligán Montex. Bez tak tomu zase uteče ten starostův mazánek, ale už mě kurňa sere. To jo, ty děla, to mě nikdy neomrzí dívat se na tu spálenou věc, ten starostův barák, hajzlík, zasloužil si to. A nesouce, já to nebyl, já za to nemůžu. To posoudím sám. Ale já to opravdu nebyl, za to může Montex. Tak nám pověz, jak to všechno bylo, jo? Tak jednoho dne jsme se rozhodli, že nás ta starosta už pěkně štve. Tak jsme se rozhodli, že mu uděláme nějakou sviňárnu a chtěli jsme mu zapálit barák. Tak jsme mu ho zapálili, jenom Montex, ten bastard, jeden hajzlovský utekl. Takže vidíte, poznáváte to, já jsem hodnej, já jsem se aspoň k tomu přiznal. On je ten pravej bastard, on za to může. Aha, no ale stejně vás musím potrestat, protože jste se podílel na tom činu, takže kolik to máme, ano, 200 hodin prospěšných prací a ještě opravení starostova domu. Ano, jí... pane. Moc krát děkuju. Děkuju vám za tak mírný trest a chtěl jsem vám ještě něco dát, chtěl jsem vám dát... Já vám dám bonus. Zemři, svině! Juuu! Patří mi to. Půjdu domů, tam si vyzvednu dřevo, abych to mohl opravit. To si s Montexem ještě řídím. Tak, už jsem konečně doma, můžu si vyzvednout to dřevo. Tak, super, mám to dřevo. Ty vole, ty svíňo, zemři! Ty vole, tohle mi nedělejte. Čujka. Hu, parkourista blu. No. Začíná noc. Tak jo. Zase práce. Kurňa, sakra, došlo by to. Již jsem potrestal. Houbičky! Ach jo. Zase konečně den. Ty vole, už zase chcípni ty svině! Nechcípne to, je to duch! To mi kurňa, nikdy nedáš už pokoj! Jo, potřebuji na základ.